Takže já vás všechny zdravím, dámy a pánové. Jsem rád, že se tady vidíme dneska. Zdravím taky všechny svoje kolegy, který mě sem přišli znervoznit. Ode mě se dneska dozvíte 4 zásadní věci. Ta první je, jak rychle postavit dobrý e-shop, jak ho postavit s nízkou počáteční investicí, jak ho postavit tak, aby se vám líbil jeho design a jak k tomu mít člověka, který vám bude vždycky po ruce. My v ShopTetu jsme vždycky chtěli plnit vaše podnikatelské sny, boostovat váš online business a business jako takovej a růst s váma samozřejmě. Pojďme se podívat zpátky pár let na to, jak vypadal typický podnikatel. Typicky přemýšlel tak, že nebo aspoň my to tak vnímáme, že typicky přemýšlel tak, že ten online business byl jenom jakási část jeho biznisu jako takovýho a poslední 3 roky ukazují, že ta situace v retailu je trošku jiná, mění se všechny zažitý pravidla a myslím si, že dneska už je ten stav takový, že každý, kdo si doteď myslel, že zvládne dělat ten svůj biznis ryze offline, tak už minimálně tuší, že to tak zkrátka nebude. Pojďme si v rychlosti zhrnout nějaký čísla. Minulý rok, obrat český e-commerce za minulý rok byl asi 223 miliard. Pro zajímavost, tohle je jenom 14% obratu celého českého retailu, což nám ukazuje, že potenciál toho českého online je stále obrovský. Co nás těší daleko víc, je, že více než pětina toho obratu protekla přes e-shopy, které jsou postavené na ShopTetu, což je samozřejmě pro nás klíčový. Za rok 2000, oproti roku 2020 byl narostl rok obrat v český e-commerce o 14% v roku 2021. A opět daleko důležitější číslo, podle nějakého našeho kvalifikovaného odhadu bude do 10 let cca 25% celého retailového obratu právě realizováno přes e-shopy nebo online. Znamená to jednu věc, a to je to, že jestli tady někdo doteď nebyl, tak velmi pravděpodobně tady v tom 2030 bude. Když říkám tady, tak myslím online. Vy dneska všichni víte, že na trhu máte prakticky jenom 3 možnosti, co se týče technického řešení. Jsou to open sourcey, jsou to custom-made řešení a jsou to SaaSové řešení, kam spadá samozřejmě ten tradiční shop, to je tak, jak ho znáte. My si samozřejmě uvědomujeme, že tradiční krabicové řešení mají určitý limity. Všichni víte, že když chcete na klasické krabici nějaký hodně specifický design, tak to nebývá úplně snadný. Všichni víte, že pokud chcete napojit nějaký hodně specifický RPčko, CRMko a něco takového, tak to taky bývá občas trošku komplikovaný. A samozřejmě všichni víte, že co se týče klasické krabice, tak je tam trošku absence takového toho 100% individuálního přístupu. Všichni, včetně nás, si uvědomují, že i e-shopy na míru mají svoje limity, typicky to bývá cena, ať už to je ta obrovská počáteční investice, kdy my odhadujeme někde v rozmezí
čtvrt milionu až 1,5 milionu. Samozřejmě to může být o něco míň, může to být taky o dost víc. Ať už to je potom následná další údržba, kdy se bavíme v nějakých nižších desítkách tisíc korun měsíčně, tak potom asi mi dáte všichni za pravdu, že pokud se dneska rozhodnete postavit dobrý e-shop na míru, tak ho spustíte možná za rok. A v budoucnu budete velmi pravděpodobně velkou část modernizace a jeho rozvoje řešit úplně sami, nebo aspoň z velké části sami. My si jsme vědomi jak limitů e-shopu na míru, tak i toho tradičního krabicového řešení. A chceme vám předvést to nejlepší, nebo nabídnout to nejlepší z obou těchto světů. Tedy já vám dneska ukážu, jak vyřešíte všechny problémy, o kterých jsme tady teď bavili. A tím řešením je ShopTet Premium. Na ShopTet Premium oceníte velmi rychlou implementaci, opravdu v jednotkách měsíců. Oceníte to, že se to obejde bez velký počáteční investice. Oceníte samozřejmě cenu samotného prémia, kdy začíná na 12 tisících měsíčně. A jistě oceníte osobního specialistu, který vám bude přidělený a který vám bude pořád k dispozici. Tak stejně oceníte právě možnost upravit si ten vlastní design. To, že modernizaci a rozvoj za vás bude řešit 70 našich developerů, kteří teď sedí v karlínských kancelářích. A v neposlední řadě privátní API, který vám právě pomůže velmi pohodlně se napojit na ty vaše ERPčka, CRMka a na ostatní další externí softwary. Pojďme se podívat na konkrétní zákazníky, kterým jsme pomáhali řešit konkrétní problémy. Tohle zákazníka vám určitě nemusím představovat. Kofla Československo nás oslovila s tím, že potřebuje velmi rychle začít prodávat svůj vlastní merch. Opravdu v řádech jednotek týdnů jsme byli schopni spustit ostrý e-shop díky ShopTet Premium. Klient Zdravotal je trochu atypický tím, že je to farma klient. Tam je nějakých legislativních důvodů potřeba mít napojen na jeden ze tří unikátních systémů skladové evidence. Je to Mediox, Farmis a Lekis. Jsou to dost zastaralé systémy, na které je fakt těžké se napojit. Díky ShopTet Premium se nám to povedlo. Třetí klient pro dnešní den je Angry Birds. Tam byly dva požadavky, a to expanze, nebo možnost expande zahraničí. A protože se jedná o lifestyleovou značku, tak možnost vlastního designu. Dneska Angry Birds působí na slovenském i polském trhu. Takže úkol 1 splněn. A když se podíváte na jejich web, tak mi dáte za pravdu, že i úkol 2, tedy vlastní design. Čtvrtý klient, Sedus, měl specifické požadavky, a to konfigurátor na míru, kdy samozřejmě chce nabídnout klientu možnost na konfiguraci sedací nábytek podle jeho představ, barva, materiál, kolečka, područky, díky ShopTetu Premium vyřešeno. Je fér si říct, že v projektu ShopTet Premium nejsme úplně sami, velmi vydatně nám pomáhají řešit všechny potenciální problémy implementace naši prémioví partneři. Vidíte je tady, tímto jim tady děkuju. Za mě to je všechno. Za ShopTet Premium ale určitě ne. ShopTet Premium tomu mi daleko víc. Jsme tamhle vepředu, pojďme se o tom spolu pobavit. A jestli se nechcete zastavovat, tak se teďko vyfoďte moje telefonní číslo a e-mail a můžeme se spolu spojit kdykoliv v budoucnu. Díky za vaši pozornost a mějte fajn zbytek dne.